Druhou zářijovou středu se v rezidenci primátora hlavního města Prahy konal slavnostní křest kalendáře, který vyslala do světa humanitární organizace ADRA. Kalendář nabídl fotky 12 známých osobností nejen z oblasti kultury, které se představily před objektivem světoznámého fotografa Roberta Vana i se svými ratolestmi. Křtem provázel herec Roman Vojtek a záštitu nad akcí poskytl pražský primátor Bohuslav Svoboda. Ačkoliv focení s dětmi bylo chvílemi komplikované, maminky si výsledek pochvalovaly. Samozřejmě tím, že jsme se účastnili tady tohohle projektu, tak jsem si ledacos přečetla a o to jsem radši, že tady můžu být, protože ty věci, které čtete, tak nejsou vždycky úplně pozitivní a spíš se divíte, jak je to vůbec v dnešním světě možné, ale bohužel je. A když můžete přispět jenom tím, že se necháte takhle fufutit a potom ještě tu fotku třeba můžete mít doma, když ji vydražíte, tak jako my, tak je to skvělé. Mě vlastně překvapilo, že focení s fotografem, jako je Robert Vano, trvá tak krátce, že vlastně ta příprava samozřejmě zabrala mnohem víc času, ale to samotné focení pak Robert Vano ani nepotřeboval víc než 15 minut, takže to probíhalo úplně v pohodě a bylo to fajn. A vlastně během celého toho projektu bylo pěkný, že byla taková příjemná atmosféra a všechno šlo, jak mělo. Když já s mojí fotkou můžu udělat něco pro někoho, že se naučí číst nebo psát a změní mu to možná život, až bude větší, protože já jsem pocházel taky z chudé rodiny, ale ne ze slamu, ale vím, jaký to je. A můj děda mi říkal, když jsem byl malý, že když jako člověku se poštěstí dělat to, co má rád a ještě si s tím uživit, tak by měl fungovat jak zahradník, že by měl vzít vždy 1/3 úrody a dát zpátky do země, aby i na příští rok byla nějaká, něco tam vyrostlo. Takže já vždy, to je pro mě to nejmín, co já můžu udělat, když pomůžu někomu s fotkama. Kalendář jsme za vašeho bouřlivého potlesku pochstili. Samotný křest provázela dražba, jejíž výtěžek 82 000 korun poputuje na jeden z dlouhotrvajících projektů české ADRY, tedy na projekt Bangla Kids, konkrétně na podporu slamových škol v Bangladéši, které nyní navštěvuje 650 dětí, kterým získané znalosti otevírají dveře k lepší budoucnosti. 5 000 korun pro pána z čísla 12 po třetí. Součástí křtu kalendáře Robert Vano pro Bangladéš byla i módní přehlídka šatů použitých v kalendáři, které navrhli a ušili studenti Střední umělecké školy textilních řemesel v Praze. Já jsem byla okamžitě pro, protože jsem věděla, že už je to minimálně druhý kalendář, který ADRA připravuje. A v podstatě jsem rovnou řekla ano, aniž bych se ptala, co všechno to bude obnášet. Až postupem času jsem se dozvěděla, že spolu se studenty se připravují ty krásné šaty a la Bangladeš, protože je šili právě studenti tady v Praze. K ADRA já mám vztah pracovní určitě, protože kdykoliv ADRA se zapojuje do nějakých humanitárních akcí, tak je vždycky ve zpravodajství České televize o tom spousta informací a maximálně se samozřejmě snažíme nějakým způsobem dát veřejnosti vědět o jakékoliv sbírce, o jakékoliv akci a tímto, jak si pracovním způsobem se snažím podporovat ADRU. Je fajn, že i tímhletím způsobem může člověk vlastnímu dítěti ukázat, že ne všude se mají děti tak dobře jako tady a že je to vlastně luxus, když můžou naše děti chodit do školy a mít prostě to všechno, co jim tahle společnost nabízí. Stolní kalendář lze pořídit za 199 korun, což je částka, která stačí na pokrytí nákladů spojených s dvouměsíční docházkou školy jednoho dítěte v Bangladéši. Kalendář si lze objednat na internetové adrese kalendar.adra.cz.
když člověk má úspěch a dělá a pracuje a může dělat to, co má ráda, uživit se, tak by měli, to je morálka člověka, že by měli vracet něco zpátky, protože taky to nemusí být takhle každý den. Že já, kdybych mě někdo se ozval a o pomoc a já bych řekl, že ne, tak bych měl strach, že ztratím tu práci, protože je spoustu lidí, kteří práci nemají, a možná hlavně Bangladeši a tady taky ne, takže všichni by měli pomoct. Měli by koupit kalendář, když už nic jiného.